Aplikace Carneo Pay je určena pro jednoduché spárování platebního zařízení Carneo s vaší platební kartou. Aplikaci Carneo Pay snadno získáte prostřednictvím Apple Store na iOS, Google Play na Androidu nebo přímo stažením souboru pro zařízení Huawei. Registrace účtu. Po instalaci aplikace Carneo Pay je nutné vytvořit si uživatelský účet. Zadejte e-mail, zvolte heslo a potvrďte jej. Poté klikněte na Zaregistrujte se a váš účet bude připraven k připojení platebního zařízení. Přihlášení do účtu. Po úspěšné registraci se zobrazí přihlašovací obrazovka. Zadejte svůj e-mail a heslo, které jste si při registraci vytvořili, a klikněte na Přihlásit se. Následně se přihlásíte do aplikace Carneo Pay a můžete pokračovat s přidáním platebního zařízení. Po prvním spuštění aplikace Carneo Pay vás přivítá úvodní obrazovka. V tomto okamžiku ještě nemáte přidané žádné zařízení, proto se zobrazí hlášení, vypadá to tu dost prázdně. Pokračujte kliknutím na tlačítko Přidat zařízení, abyste mohli začít s připojením svého platebního zařízení. Přidat zařízení. V tomto kroku začíná samotné připojování platebního zařízení. Telefon je připraven ke skenování přes technologii NFC, proto přiložte zařízení k zadní části mobilu, kde se nachází NFC čtečka. Po úspěšném načtení se zařízení automaticky přidá do aplikace a můžete pokračovat dalšími kroky nastavení. Zařízení přidáno. Po úspěšném načtení se vaše platební zařízení přiřadí k účtu v aplikaci Carneo Pay. Na obrazovce se zobrazí potvrzení spolu s obrázkem připojeného platebního zařízení. Nyní máte dvě možnosti. Kliknout na Přidat službu a pokračovat přiřazením platební karty k zařízení. Nebo zvolit Přidat později, pokud chcete tento krok dokončit až jindy. Přidat službu. Po přidání zařízení si můžete zvolit, jakou službu chcete do zařízení nahrát. Platební karta. Umožní používat zařízení pro bezkontaktní platby. Vizitka. Elektronická vizitka s vašimi kontaktními údaji, kterou můžete jednoduše sdílet přiložením zařízení k telefonu jiné osoby. Pro platební funkce zvolte možnost Platební karta. Zadání údajů karty. Na této obrazovce zadáváte číslo karty, kterou chcete přiřadit ke svému platebnímu zařízení. Pokud máte kartu Mastercard od podporovaných bank, mBank, Raiffeisenbank nebo ČSOB, zadejte přímo číslo své karty. Pokud používáte jinou banku nebo kartu Visa, je nutné využít službu Curve. V bezplatné aplikaci Curve si na základě své karty vytvoříte virtuální kartu Curve. Do Carneo Pay následně zadáte číslo této virtuální karty. Klikněte na Další a pokračujte v procesu přidání karty, včetně odsouhlasení podmínek poskytovatele platební karty. V tomto kroku se vaše platební karta přiřadí k platebnímu zařízení. Stačí kliknout na Začít a přiložit platební zařízení k zadní části telefonu s NFC, aby se dokončilo párování. Současně probíhá ověření a schválení přidání vaší karty do zařízení jejím vydavatelem. Po úspěšném potvrzení je karta přidána a připravena k používání v zařízení. Zařízení připraveno k placení. Po úspěšném přidání a aktivaci karty je vaše platební zařízení Carneo připraveno k používání. Do této chvíle můžete zařízení využívat pro bezkontaktní platby stejně jednoduše jako klasickou platební kartu. Stačí jej přiložit k terminálu. V aplikaci u svého platebního zařízení uvidíte přiřazenou platební kartu spolu se zelenou informací o její aktivaci. Jak správně platit platebním zařízením? Aby platba proběhla rychle a bez problémů, je důležité přiložit zařízení k terminálu správným způsobem. Správně, mějte prsty sevřené v pěst a směřujte zařízení k terminálu. Nesprávně, nedržte ruku otevřenou dlaní nad čtečkou. V této poloze se NFC čip v zařízení nedostane do kontaktu s terminálem. Odstranění karty, deaktivace placení zařízení. Otevřete Carneo Pay a vyberte své platební zařízení v seznamu. V detailu zařízení vyberte kartu, kterou chcete odstranit, a potvrďte akci Odstranit kartu. Po potvrzení se karta okamžitě zneplatní pro dané zařízení a již s ním není možné platit. Tímto krokem se deaktivuje pouze používání karty v konkrétním platebním zařízení, karta samotná v bance zůstává nedotčena a můžete ji dále používat. Děkujeme, že používáte Carneo Pay.